zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i na výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Srdečně zdravím, kozorozy. Už se tady míchám špalíčky. Tak a vytáhneme vám tři. Tak, zamícháme si karty a podíváme se, co vás v tom únoru čeká. No, musím říct, že ten únor nezačíná moc jednoduše, protože ostatně Ehabiel, který se nám tady objevuje, značí určitou tíhu, a Fohiel, ten energie hodně duchovní, které vás vlastně nějakým způsobem uzemňují. Cítím to jako takový špunt, který tady je, ale který se musí vlastně protlačit dovnitř lahve, nikoli vytáhnout ven, což způsobuje určitý tlak, ale zdá se, že je tady něco jako správné načasování a všechno to souvisí také s něčím, co vám už neprospívá, ale nejde to jednoduše vytáhnout, co znamená, bude se muset ten uzávěr protlačit dovnitř, což vytváří ty negativní pocity. A dočasně to může způsobit takovou nevolnost nebo pocit vnitřního přetlaku, ale jak je vidět dál, tak ve výsledku se to velmi zjednodušuje.
je tady krásná energie Oladiela, Konoziela a Gazocho Jansakiela, což jsou v podstatě takové klíče pro vás, jakým způsobem to uchopit. Tedy je potřeba vědět, že k tomuhle nedošlo náhodou, že je to součástí toho správného načasování, které má cosi společného s božským načasováním, že je to potřeba udělat z toho důvodu, abyste se mohli synchronizovat s vyšším plánem, a potřebujete zaujmout k sobě, řekněme, takový roztomilejší přístup. Potřebujete se vyživovat, potřebujete se přestat nějakým způsobem ničit, což odkazuje k těmto dvěma kartám. A Gazocho Jansakiel hovoří, že se potřebujete poučit. Poučit ze svých vlastních chyb. Potřebujete přestat trošičku utíkat a začít se opečovávat. Chodíme, že bude pro vás klíčem věci promeditovávat, než promýšlet. A neustálým přemítáním se věci budou komplikovat a tím, že budete vytvářet konstantně nějakou energii, tak se vlastně vyvážete z toho těžkého, protože vy jste v uvozovkách z té lahve, potřebujete vystoupat jako takový dým, takový ten, co vidíte ve filmech, jak se žene z těch magických nádob ven. Takže všechno vlastně zůstane uvnitř v té lahvi, to, co už nepotřebujete a co vám působilo tak nějak ty obtíže. A vy, když se dostanete z té lahve ven, něco jako kdybyste změnili trošičku své skupenství, tak vám to přinese vlastně takové osvěžení, protože se jednak zvýší vaše osobní vibrace. Tadyhle se můžete snažit o to být krásní, být úspěšní, ale vlastně to bude formou nátlaku. A tady je potom uvolnění z toho sevření, že něco musím, takže jsem jenom v té energii já jsem, já cítím a hledám tvořivá řešení. Tvořivá řešení můžete najít díky tomu, že vás ještě kousne nějaká inspirace a ta inspirace vás vlastně víceméně uzemní, že vás dostane do takových příjemných pozemských energií, že to nebude energie nějakých vzdušných zámků, ale bude to energie reálných cílů, reálných plánů. V těchto dvou kartách cítím také energii krásného milenectví nebo krásného partnerství. Všechno se to týká spíš ale oblasti intimity. Může vám sem někdo vstoupit, kdo trošičku popostrčí vaše energie, že vám vlastně pomůže zatlačit ten špunt. A řekněme, i obětí jako takové může být pro vás velmi léčivé. Když se podíváme na špalíčky, tak tady máme ten první, který ukazuje na sny. Měli jste nějaké sny, žádali jste si o jejich vyplnění a to tlačení toho špuntu dovnitř je právě naplňování té božské vůle, jak se vás snaží vlastně dopostrčit k těm snům, abyste si je splnili. Čas, to už je po třetí, co ho tu zmiňuji, máme tady v Okavielovi, v Oladielovi a teď i ve špalíčkách. Čas je vlastně klíčem. Vy potřebujete uvěřit v to, že teď je ten správný čas, ne jindy, teď. A když si to uvědomíte, tak vlastně přestanete dál toužit a protlačovat svoji vůli, uvěříte v to, že je správná chvíle, začnete jednat a ty věci vám už potom půjdou sami na ruku. Syndrom vyhoření je něco, k čemu spějete pomocí toho nátlaku. Na druhou stranu ten sebiel většinou přichází a kouše jako ta inspirace v momentě, kdy my nemáme svoji vlastní sílu nebo svoji vlastní energii k tomu pokračovat dál. Proto to milenectví a to partnerství tady v tom rozmazlování má cosi společného s tím kousnutím. Do našeho života může vstoupit někdo, kdo vás popostrčí právě z toho syndromu vyhoření, z té zavřené lahve. Tak, vytáhneme si tady ještě kartu jak nahoře, tak dole, aby jsme měli takové to přemostění tím měsícem, abyste věděli, co je vaším úkolem.
Máme tady kartu genetická výbava. Nahoře je princip pokojné soužití, to je to, co se po vás vlastně chce. Dole je dar péče, který vnímám hodně v tom Gazochojan Cakielovi. Výsměch je něco podobného jako to kousnutí tou inspirací. Ten člověk, který vám tady zprostředkovává tuhle energii, může mít celá jinou energii než vy. Může se vám nějakým způsobem vysmívat, může vás popošťuchovat k tomu, abyste využili svoji genetickou výbavu, abyste využili svých darů, toho, co máte, k tomu, abyste zlepšili svůj život. Takže já vám budu přát, aby se vám to podařilo, no a budu se těšit příští měsíc v dalším siderickém kompasu nebo v měsíčním čtení. To se ještě uvidí. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libu Šangová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ivona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.